Tak já jsem moc rád, že jste přišel na ten dnešní workshop do Prahy. Co vás to přivedlo? Co vás zaujalo na podnikání na Amazonu? Tak rozhodně ty vaše krátké videa motivační, které mě jako hodně motivovaly, a ta vlastně možnost té finanční nezávislosti a mít ten čas vlastně pro sebe a pro tu rodinu. A taky ty zisky, jo. Dobře, no. Co teďka momentálně děláte? Studujete, pracujete, podnikáte? Já studuju a po rodiče mi vlastně dali malý rodinný podnik, takovou hospodu, ale to nemá takovýhle velký potenciál jako to podnikání na Amazonu. Co se týká třeba vůbec té práce, kolik musíte věnovat času vedení té restaurace, a třeba teď, když to tady vidíte, kolik zhruba stojí podnikání na Amazonu, tak jak třeba časově byste to srovnal? No, tak časově hospodku provozovat je hodně náročný, jak kupovat zboží a vlastně tam i bejt a dohlížet na to, co se děje a neděje. Takže cirka tak 5 hodin denně tam jsem určitě. A plus studium, že jo. A podnikání na Amazonu je rozjezd těžký podle mě, ale pak hodina denně, jak říkali všichni absolventi, tak si myslím, že určitě hodně perspektivní. Dobře. Je něco, co vám brání v tom, proč do toho nejít? Tam nějaká překážka, která vás ještě drží zpátky? No, tak nejsou takový finance na ten rozjezd, že jo, samozřejmě. Je to celkem dost peněz, ale vím, že tam je ta možnost, že se to vrátí fakt rychle a vlastně pětinásobně třeba. Takže to mě jako žene hodně dopředu. Jo. No na druhou stranu pak je to taky o tom, kolik vás to bude stát, když se tady na tu cestu nevydáte, že jo. No sice to peníze za kurz je jedna věc, ale zase neudělat to rozhodnutí a třeba zůstat v tom životě dál, jak vedete, tak třeba přijdete o víc, než o cenu toho kurzu. To je pravda. A poslední věc s tím, co jste tady dneska viděl, tak máte pocit, že to je reálný, že to jde nastartovat podnikání na Amazonu, třeba během těch 8 týdnů, že se naučíte, pochopíte smysl toho business modelu a pak třeba během 3 měsíců rozjet to podnikání naplno? Tak já si myslím, že rozhodně to je reálný, jak jsem slyšel názory těch absolventů 3, tak a i ty reální čísla, co říkali, a názory, tak si myslím, že to je reálný, ale vlastně bez toho kurzu si myslím, že není tolik informací a asi to bez toho ani nepůjde. Tak, jako okay. Jde to, určitě to jde, ale jako mnohonásobně je to těžší, že jo. Ztratíte roky úplně zbytečně, takže přesně. Velký důvod, proč se zapsat do toho kurzu, takže já vám děkuju, co vám daří. Moc.